Jedná se o osobní automobil Škoda Felicia Fun, o obsahu 1,6 litru, vyrobená v roce 1997 v Kvasinách. Vozidlo je postaveno na základě Škody Felicia Pickup a bylo určeno pouze pro trávení volného času. Fun se na rozdíl od pickupu vyznačuje druhou řadou sedaček, která je výklopná do nákladového prostoru. Kromě sedaček je vozidlo vybaveno specifickým čelouním interiéru, laminátovými nástavci prahů, nárazníků a specifickou žlutou barvou. Auto jsem koupil původně jako pracovní vozidlo, nicméně při probíhajících opravách jsem si uvědomil, že mě velmi baví. Baví mě kultura kolem auta, baví mě veselost, radost a zábava, která je s tím spojená. Vzhledem k tomu, kolik jsem strávil s autem hezkých chvil, stalo se mi členem rodiny a nikdy bych ho neprodal. Fanka je super auto, baví mě, všichni jsou happy.